Katalog 9 je především o létě. Buďte během tohoto žhavého období středem pozornosti. Dopřejte si péči, která vás obklopí tajemnou aurou. Andělsky něžná i nebezpečně smyslná můžete být s novou vysoce koncentrovanou parfémovou vodou Whispers of Me, s níž zanecháte svůj boňavý otisk všude, kudy projdete. Jako tajemný šepot se v závanu, který za sebou zanecháte, nejprve rozvoní sladké tóny hrušky, následované okouzlujícím akordem Bright Petals Bloom, který nakonec uzemní smyslný mošus. Svůdná, dokonale intimní a absolutně nepřehlédnutelná vůně, která vyzařuje oslnivou energii a zanechává nesmazatelný dojem, vydrží na pokožce až 8 hodin. Květinová dřevitá mošusová, to je charakteristika vůně, jejíž kouzlo umocňuje flakon, který můžeme směle označit za umělecké dílo. S nákupem tohoto mistrovského kousku získáte zdarma olej narty D1 lipspa, který vyživuje suchou pokožku rtů, uzamyká v nich vlhkost, pomáhá je chránit, sklidňuje a propůjčuje jim svěží lesk. Vybrat si můžete ze tří odstínů, které potrhují přirozenou barvu rtů nude, red nebo plam. K létu patří barvy a nejrůznější druhy ovoce. Limitovaná edice tělových výrobků Neon Vibes v zářivých barvách probudí vaše smysly, provoní tělo svěží ovocnou vůní a nabije vás novou energií. Tuhé mídlo, sprchový gel i mléko na ruce a tělo mají biologicky rozložitelné, dermatologicky testované složení bez parabenů. Masážní kartáč je ze silikonu bez latexu. Letní sportování vám usnadní chladivý ručník Velosofy z mikrovlákna. Před sportovní aktivitou ho namočte v chladné vodě, vyždímejte a zavěste na krk, abyste snížili tělesnou teplotu. V létě nosíme otevřené boty, proto se nám jistě budou hodit i pomůcky na domácí pedikúru Expert. S nimi hravě odstraníme hrubou kůži i mozoly, takže naše chodidla budou dokonale jemná a sametově hebká. Aby byly svaly a pokožka našeho těla v perfektní kondici, přinášíme masážní kámen Vaša na tělo, který slouží k masáži a svůj původ má v čínské medicíně. Masáž prokrvuje, stimuluje oběh krve a lymfy, uvolňuje napětí svalů a zanechává pokožku svěží a pružnou. Nejspíš všichni znají náš ikonický zázračný kelímek s více než 99% přírodních složek který používají a milují miliony lidí už od roku 1970. V nabídce máme několik variant, ale naší žhavou novinkou je melounový zázračný kelímek, který má nejen nádhernou vůni, ale je také nabitý výživnými látkami z melounové dužiny a melounových semínek, které hydratují a vyživují. Tak si ho rozhodně nenechte ujít.